Měli jsme výborný začátek, že jo, v 16. vteřině, když dáte gól, tak se vám hraje dobře, ale musíte to potvrdit, že jo, nemůžete, tak se stává, že když dáte góla v první minutě, naštete soupeře a on vás pak přijede, že jo. Ale nám se to naštěstí povedlo, když jsme dvakrát v naší přesilovce inkasovali ten zápas dotáhnout do vítěznýho konce a třetí třetinu jsme hráli daleko si myslím zodpovědně, bez individuálních chyb, kterých jsme se dopouštěli v prvních dvou třetinách, proto už ta třetí třetina byla z naší strany taková asi nejlepší. Jinak samozřejmě pro nás to byl těžký zápas. Potom, co jsme doma porazili Chomutova i hlavu, tak že si všichni mysleli, že přijede další soupeř a ten tady dostane 15, že jo, tak to není. On je těžký hráče pořád motivovat a přesvědčovat o tom, že musí hrát furt stejně, že jo, nesmíte někoho podcenit. Nám se to podařilo, nepodcenili jsme Benátky a jediné, co mě mrzí, jsou ty naše přesilovky, kdy jsme inkasovali dva góly a velký množství za něj hráčů, no, protože zápas nedohrál Aleš Jelínek a Venca Majdl a vypadá to na delší dobu, no, že budou mimo hru, takže to s tím jako nejsme moc spokojení a jsme trošku smutní, jo, protože ty zranění letos nás docela kosej. Tak já nevím, já jsem viděl daleko horší výkony rozhodčích, takže mě to dneska nějak ani jako nerozčilovalo. Takže dneska bych se k tomu vyjadřoval. Je spoustu jiných zápasů, kdy si na ně zakřičím, ale dneska jsem jako moc důvod neměl, si myslím, nevím. Mně se to nezdálo, že by to nějak kazil, nevím. Příští zápas jedeme do Písku ve středu a v podstatě odjíždí nám přikluci na 20, že jo, takže ten tým bude trošku oslabený. Jestli ještě k těm třem přibudou další teda ty dva, co dneska jsou zraněný, co si myslím, že přibudou, tak horko těžko budeme dávat sestavu dohromady, ale zase dostanou větší příležitost ty hráči, který dneska třeba tolik nebyli vytěžovaný, jako byla ta čtvrtá pětka, takže snad se s tím poprou dobře a že jo, Písek nás doma potrápil první zápas, dokonce si odsadil odezva body, taky máme co vracet, tak já věřím, že si tam odsadit jakýkoliv bod přivezem, že jo, zvenku, by byl dobrý pro nás. Ne?